Milovníci květin z celého světa navštěvují největší evropskou zahradu květin – Keukenhof. Existuje už od roku 1830 a za tu dobu se zdejší zahradníci zdokonalili v umění, jak potěšit i omámit smysly návštěvníka. Pohádková kompozice cibulovin, doplněná o ostatní rostliny, vodní plochy a zahradní stavby, nemá prostě obdoby. Podívejme se na květinu jako na produkt zemědělské velkovýroby a dobrého obchodu. Je to prosté. Od dob botanika Karola Clusia, který v předminulém století zkusil, co dokáží turecké sazenice v holandské písčité půdě, lze tu vidět celé lány sítě červených, žlutých, oranžových či fialových gladiol, tulipánů, narcisů, lilií a frézí. Součástí promyšleného marketingu je i Blumenkorso. Květinový průvod, který se koná jednou za rok, zpravidla koncem dubna. Tentokrát se šlo, no spíše jelo, z Nordvigu do Harlému, což je asi 40 kilometrů. Je to celodenní show, při které odborná porota hodnotí jednotlivé alegorické vozy. Vyhlášení vítězů je až v cíli a zábava pak pokračuje až do půlnoci. Organizace funguje perfektně, ostatně jako všechno v Holandsku. Kapely a mažoretky ujdou svěřený úsek a vystřídá je druhá směna. Následuje odpočinek a občerstvení, objedou průvod autobusem a nastupují na novo. Na úpravu alegorických vozů se spotřebují miliony květů. Diváci z celého světa, na něž působí stovky barev i vůní, nevycházejí z úžasu a okouzlení. Manažéři cestovních kanceláří zjišťují datum Blumenkorsa na příští rok, aby si zajistili rezervaci. Thank you.
Daleko amsterodamského letiště u městečka Alsmeer je to hlavní, největší květinová burza na světě, Bloemenwelling Alsmeer. Na úvod pár čísel, zaujímá plochu 75 hektarů, pracuje zde 1800 zaměstnanců a ve třech aukčních síních proběhne za den až 50 000 transakcí. Denně je prodáno okolo 15 milionů květin. Celý provoz sledují turisté z návštěvnické rampy a ročně jich tu projde okolo 250 000. Vybrané vstupné tvoří nezanedbatelnou část příjmů. Skutečně jen část, neboť roční obrat burzy se pohybuje okolo 2 miliard eur. Vlastní prodej probíhá v aukčních síních takzvanou holandskou dražbou. Zaměstnanci ukazují zájemcům jednotlivé druhy květin a jejich základní cena postupně klesá až na úroveň, za kterou je někdo ochoten nabídnuté zboží koupit. Celý proces probíhá elektronicky a pro přehlednost je zobrazen na projekčním displeji. Nabídka i poptávka se zobrazuje v podobě množství, ceny, minimálního odběru, ale i kvality, uvedení druhu a pěstitele. Jakmile je zboží elektronicky přiklepnuto, nabíhá další šarže. Všechno běží jako na drátku. Zajímalo nás, co se děje s květinami, které nikdo nekoupí. Taková šarže je nemilosrdně sešrotována na kompost. A co pěstitel? Ani ten nepřijde zkrátka. Je členem jakéhosi kooperativu a získá poměrně zajímavou částku peněz i za neprodané zboží, aby mohl nadále pracovat a uspět třeba v dalším kole dražby. Zatímco v aukčních síních se točí miliony, turisté v závěru návštěvy procházejí maloobchodem, kde mohou utratit několik zbylých eur. Ještě včera kvetly na holandských lánech a zítra je najdete ve svém květinářství. Když se to umí, je to lukrativní komodita.